Dobré ráno. Ahoj. Dovolte, abych vás přivítal na business simulaci, která se jmenuje Apollo 13. Je založená na skutečném příběhu. To, co budeme sledovat tady na naší misi, tak budou náklady, bude bezpečí osádky a bude výkonnost procesu. Rovnou říkám, není potřeba, abyste znali ITIL, abyste znali ITSM. Hledejte tam selský rozum. Pokud spolu nebudete mluvit, pokud spolu nebudete komunikovat, tak to nedáte dohromady. V tom začátku ani ne, když jsme stavili tu loď, to bylo spíš pro ty technické týmy, ale v té třetí fázi, kdy nám opravdu začalo téct do bod a tlačil jak Houston, tak kabina nahoře ve vesmíru, tak tam nás to dostalo. Já jsem měl na starosti řízení změny, byl jsem za to celý zodpovědný a tam jsem to cítil, ale jsem se spotil trošku. Ta hra vás vtáhne i hned do děje a samozřejmě není to, jako byste seděli v tom modulu, ale v podstatě řešíte problém, máte na to omezený čas a chcete ho vyřešit. Já mám na starosti servis desk a dohledový centrum a beru si z toho mnohé. A ten základní kámen je vlastně to umění poslouchat, že to je v rámci týmu a to si myslím, každý člověk může vzít i do toho osobního života. I když pracujeme v nějakém frameworku, Scrumu a tak dále, které definuje určité role, tak především bychom měli hrát jako tým a dosáhnout společně cílů, nezaříkávat se nějakými pevně definovanými rolemi, pevně definovanými postupy. Ta potřeba komunikace potom člověka vybičuje v té konkrétní reálné situaci do toho, že musí spolupracovat. A i když je třeba introvert, tak tady v této simulaci tento den je o tom mluvit a komunikovat. Myslím si, že tomu týmu to může pomoci odstranit určité bariéry v komunikaci. Tady vidíme, že nebát se zeptat, je to klíčové. Každý si říká, přece to já v práci dělám, ale ta hra ukazuje, že jsme těmi stereotypy zaškatulkováni, ta komunikace je skutečně důležitá napříč celým tím týmem. Přesně kvůli tomu tady dneska jsem. Mám pod sebou 5 týmů a právě z toho důvodu, abych poznal, jak spolu budu spolupracovat a možná najít ty klíčové hráče. Ty, kteří se hodí na tu vedoucí pozici, ti, kteří v momentě, kdy nám teče do bod a ten modul padá a můžou tam všichni zemřít, tak který vstane a řekne, uděláme to takhle a takhle, vezme na sebe tu odpovědnost a posune to do toho finálního konce. Takže to určitě já tam vidím a ty týmy sem určitě pošlu. Já si myslím především, že to je dobrá forma team buildingu, protože jsou to problémy, které třeba standardně neřešíte. Je to úplně jiný komunikační rámec. A to mi přijde jako velký benefit.